zdravím, tady je Radžníš a vítejte v Světeckém kompasu na měsíc únor. No, já už tady sedím a jsem připravený, abych vyložil karty pro jednotlivá znamení inekválního studentského zvěrokruhu a stejně jako každý měsíc platí tady určité věci. Za prvé, můžete shlédnout Světecký kompas podle slunečního znamení, což je tak, jak jsem ho vytvářel, poté podle svého měsíčního znamení, také podle ascendentu. Ti, kteří mě už odebírají déle, tak pravděpodobně tyto údaje už vědí. Pokud jste noví, tak mrkněte na popisky tohoto videa. Jsou tam odkazy, které vás nasměrují na kalkulátor inekválního siderického zvěrokruhu a po zadání svých údajů jednoduše zjistíte, kde vám stojí slunce, kde vám stojí měsíc, kde máte ascendent a podle toho můžete už shlédnout tyto pořady. Odkaz vás vede na stránky astrologa Athena Chimenty. Může se stát, někdo mi to psal, že se to tak párkrát stalo, že vám kalkulátor vyhodí error, potom počkejte, server je přetížený, vraťte se tam později a můžete své údaje zadat znovu a zjistíte ty údaje, které potřebujete. Takže trošičku trpělivosti, ale já myslím, že to zvládnete. No a tento měsíc budu používat i ve výkladu karty Anděl hvězdného Avalonu, jak nahoře, tak dole, a špalíčky, což mě vede k myšlence, že pokud byste chtěli vstoupit do roku se špalíčky, což je roční online seminář, tak též v popisku videa najdete odkaz na mé webové stránky, kde lze do tohoto ročního programu vstoupit. Nechávám ho otevřený v průběhu roku, nakonec mi to takhle přišlo, že to mám udělat. Zdá se, že nejenom já před koncem roku jsem měl hluboko do kapsy, mnoho z vás má určitě taktéž, takže procíťte si a když uvidíte, že je to správná chvíle, můžete do něj vstoupit. To by bylo asi všechno z mé strany. No a teď už se pojďme podívat na jednotlivé výklady. Užijte si je. Já vás už zdravím, lvi, míchám si tady špalíčky. Je to takové osudí, kde si vylosujeme, co vás čeká, co vás nemine. Tak, Anděle hvězdného Avalonu. Co vám vinčují pro měsíc únor? Badachiel, Dofazahiel, Azafabiel, Zivahiel, Ciáš, Zahajel, Vafahiel, tak se vyjel Kagáš. No, abych pravdu řekl, z těch karet ten prvotní pocit je taková každodennost, víra v sebe, víra ve svou vlastní moudrost, která ale trošičku vylučuje potom obětí, protože si nenecháte poradit od někoho jiného a nenecháte se utěšit od někoho jiného a tím se můžete oddělovat od nějakého vnitřního míru. Že vlastně jste-li svými nejlepšími rádci, pak jste vlastně v energii takového neustálého vnitřního konfliktu, kdy nehledáte usmíření s vnějším světem, ale usmíření sami se sebou. Ale to se vám nedaří naplňovat. Protože se realita kolem vás mění podle vašeho vnitřního nastavení, takže vnější svět se potom jeví jako
krutý, hloupý, nepřejícný, malicherný, tak, jak máte nastavené svoje vnitřní nastavení. No a co s tím? Karty říkají, že je důležité pochopit něco jako posvátnost. A já říkám pochopit, protože já bych neřekl, že neumíte se stoupit do své posvátnosti, ale vy se jí vyhýbáte. Takže vy musíte pochopit, v čem je pro vás výhodná. A až vy to vnitřně pochopíte, tak teprve do ní se stoupíte. Ale vy si lpíte na nějakých slovíčkách, na nějakých pravdách, na určité míře složitosti. Vy nechcete, aby věci byly jednodušší a nechcete, aby někdo snižoval význam vašich slov a vašich rad a vašich, řekněme, vhledů. A tohle se po vás chce. Skromnost, zároveň uvědomit si všechna požehnání, kterých se mi dostává, a důležitost míru. Není to moc jednoduchý, musím říct. Že vlastně oproti jiným znamením to máte jako těžký v tom, že si nechcete ty věci ulehčit, že se nechcete vnitřně usmířit a nechcete o nic žádat konec konců. Ale aspoň toho Zivahiel, abyste mohli požádat o milosrdenství pro sebe. Protože mi přijde, že jsou pak věci, se kterými si nevíte rady. A není to nic překomplikovaného, ale trápí vás to potom hodně dlouho. Trápí vás to napříč časem. Nevím, chodí mi tady říct, všichni doktoři jsou blbci. Poradím si sám, že vlastně tam není vůbec důvěra v to, že by vám někdo mohl pomoci v jakékoliv oblasti. Ani já tady tímhle vhledem konec konců. Když se děje zle a nemáš nad tím kontrolu, přijmi to. Přijmi cokoliv, co se ti děje. Je to nějaký těžký, musím říct. úplně mi to vzalo vlastně dech, tyhle ty karty. Tak jak jsou vlastně jednoduše rozložený a vyjadřují se o každodennosti, tak mě vlastně vzali sílu, energii, chuť. A dokážu si představit, že s těmahle pocitama vyjdete. Že nemáte sílu ani chuť. Proč byste něco dělali? A co třeba proto, abyste byli k sobě laskavější a hodnější? Co třeba proto, že všechno je důležitý? Co třeba proto, že je důležitý děkovat za dobro a předávat ho dál? Co třeba, kdybyste se odevzdali nějakému úkolu, vyšší síle, něčemu, co by vám pomohlo zjemnit přístup ke světu? Věci se mění už jen, když se na ně díváš. Touha. Jaká je vaše touha? Co si přeje vaše srdce? Zloba. A máme to tady. To jsem říkal, všichni doktoři jsou blbci. A na co se zlobíte? A proč? Nestálo by za to udělat nějakou změnu? Třeba požádat
tady všechny ty anděle Obezajáde i Šemhamforáš o to, aby pročistili vaši korunní čakru. Možná to by stačilo, aby do vaší korunní čakry se stoupili andělé a vyčistili vám ji od zloby, se kterou si třeba nevíte rady. Protože nevíte, proč se zlobíte. Nevíte, proč zaujímáte postoj, který zaujímáte. Nevíte, proč se vám jeví svět tak, jak se vám jeví. Možná to není důležité vědět. Možná je důležité jenom požádat anděle o pomoc. Žárlivost se ukazuje jako důvod té zloby. Na něco žárlíte, na něco, co nemáte. Po něčem toužíte a nemáte to. A tak žárlíte na ty, kteří to mají. Možná na doktory, že mají svoji pozici, že dosáhli nějakého vzdělání. Možná žárlíte na úspěch jiného člověka a proto se proti němu stavíte. Možná je to nějaká míra frustrace, ale na druhou stranu, kdo říká, že nemáte nějaký dar? Co když jste jenom nesestoupili do své posvátnosti proto, abyste se nemuseli utkat s něčím, jako je svůj vlastní život? Protože když byste se stali tvůrcem zázraků svého vlastního života, už nebudete mít pocit, že vás někdo do něčeho nutí. Proto možná máte žádat o milosrdenství pro sebe. Aby vás andělé vyvázali z toho cyklu žárlení a zloby a pomohli vám objevit touhu vašeho srdce a přivedli vás k vnitřnímu míru. A máte ho tu takhle dvakrát. A má tu být více úsilí a skromnosti. Má tu být více jednoduchosti. Tak, ještě tady vytáhnu kartu jak nahoře, tak dole, aby jsme si uvědomili most, po kterém přecházíte v tomto měsíci. Odkud jdete a kam. Konzilium. Možná ne náhodou tady hovořím o doktorech. Princip nahoře dohled učitele. Princip dole vzpomínky na pravěk. Syntéza zvědavost a výsledek konzilium. Nahoře chtějí, abyste byli pod dohledem. Možná proto tady stojí všichni andělé. Obezajáde i Šemhamforáš. Možná si máte rozpomenout na něco ze svého dětství. Máte si vzpomenout na svou prehistorii, na to, co jste chtěli, na své touhy, čeho jste chtěli dosáhnout. A máte v sobě probudit zvědavost a začít se radit. Jak můžu dosáhnout toho, co chci? Dosáhnout toho skrze žárlivost a zlobu? Já doufám, že se vám podaří požádat andělé, třeba o pročištění korunní čakry, že se vám podaří objevit nějaké touhy svého srdce, které jste třeba udusili někde sami v sobě. No a uvidíme se v březnu. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Machalová, Žaneta Šustr, Marlén Šulcová, Iveta a jednorázový patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cicha, Jarmila Cerelová, Helena Dubková, Vladislava Ederová, Vendula Filařová, Martina Frídecký, Robert Gregorová, Vladislava Čandra, Gary Bansury, Chotašová, Bohdana Janošíková, Martina Kalencová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozéšová, Libuš Angolová, Simona Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Rezimová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše Svorinová, Zdeňka Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouhová, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně.